Ahoj, dneska se mrkneme na dotažený delay pedál od firmy TC Electronics s názvem Alter Ego X4. Je to vlastně značně rozšířená varianta pedálu Alter Ego, který už jsme tady taky testovali, a je to vlastně výsledek spolupráce firmy TC Electronics s renomovanou americkou firmou Pro Guitar Shop. Je to vlastně taková podsta slavným vintage spožďovadlům, protože máme k dispozici 16 presetů nebo 16 typů, 16 simulací slavných a kultovních vintage spožďovadel, nejenom rockové historie. Máme tam tudíž simulace několika páskových ech, jako třeba byl slavný Echoplex, nebo vychytávku v podobě simulace zařízení Watkins Copycat, nebo třeba Roland Space Echo. Máme tam taky samozřejmě simulace klasických analogových zařízení, jako byl Boss DM2 nebo klasický Electroharmonix Deluxe Memory Man, ale potom tam máme taky špeky v podobě zařízení, jako byl třeba Binsen Ecorec, kterým proslul, nebo jehož používání proslul třeba David Gilmour, nebo zařízení s názvem Telray Orgentone. Z těch 16 variant, z těch 16 zvuků, 4 jsou tone printy, to znamená, jsou to zvuky, které, nebo na jejichž vývoji se podíleli slavní kytarové hvězdy z továrny. Tady tahle krabička je vybavená tone printama od Daga Aldridge, Bumblefoota, Monkeyho z kapely Korn a Steve'a Morse z Deep Purple, ale samozřejmě zdarma můžete z webu firmy TC Electronics stáhnout jakýkoliv tone print a nahrát si ho do té paměti a potom ho používat. Buď pomocí USBčka nebo pomocí smartphonu, už jsme to tady několikrát ukazovali, se hrajete vlastně přiložením toho telefonu ke snímačům nástroje. Další devizou toho pedálu je možnost uložení 3 kompletních nastavení zvuků, delayů do paměti toho pedálu, to znamená, že v reálném čase během songu můžete vyvolat jakýkoliv delay přesně s tou hodnotou zpoždění a s veškerýma parametrama, který potřebujete. Navíc máme k dispozici samostatný foot switch pro funkci tap tempo. Tak pojďme si projít ovládací prvky. Tady ten základní přepínač nám umožňuje volbu toho základní simulace. Ovladač time slouží k nastavení délky zpoždění, ovladač feedback slouží k nastavení počtu opakování toho zpožděného signálu a ovladač delay level slouží k nastavení úrovně toho zpožděného signálu ve výsledním zvuku. Přepínač loop delay vlastně nám odděluje ty dvě sekce. V případě, že se nachází v té pozici delay, tak nás zajímá tady, co se týče foot switchů, ta legenda dole, čili ABC a tap tempo. ABC jsou ty úložné místa pro ty naše oblíbené 3 nastavení, o kterých jsem už mluvil. A v případě, že jsme v režimu looper, zajímá nás ta legenda nahoře, ale k tomu se vrátíme a ve chvíli, kdy si budeme představovat právě způsob, jakým funguje ten looper. Co se týče delaye, tak tady samozřejmě nesmíme zapomenout na tady tenhle ten kouzelný přepínač, který už je nějakou dobu standardní součástí výbavy delay pedálů firmy TC Electronic. Ten nám vlastně umožňuje prakticky přerozdělení té délky toho zpoždění. Standardně ji máme nastavenou ve čtvrťových dobách, ale můžeme ji mít i v osminkách s tečkou a v kombinaci obou, což dává ve výsledku velmi zajímavý rytmický celky. Tak jako první si předvedeme simulaci zařízení Binsen Ecorec, která pro účely toho zařízení Alter Ego X4 byla vylepšená. Je to tedy varianta Binsen Ecorec 2. Tak dál se mrkneme na simulaci zařízení Electroharmonix Deluxe Memory Man s přidaným vibrátem. A jako další tady máme simulaci zařízení Telray Orgentone. Thank you.
Tak teď se pojďme podívat na simulaci páskového echa Watkins Copycat. No a potom tady máme simulaci páskového echa Roland Space Echo. No a při téhle příležitosti se můžeme podívat na to přerozdělení toho zpožděného signálu. Teď jsme to měli normálně ve čtvrtkách, vypadalo to takto. A mi právě speciálně tady se strašně líbí ta kombinace těch čtvrtek s osmikama s tečkou. No a podíváme si na nějaký zkreslený zvuk, za tímto účelem vyzkoušíme třeba simulaci, respektive vylepšenou simulaci klasického echoplexu. No a otestujeme samozřejmě ještě ten looper. Ještě bych rád něco řekl k těm funkcím těch footswitchů v režimu looperu. Tady tím prvním tlačítkem record zahajujeme nahrávání těch smyček nebo těch vrstev té smyčky. Tlačítkem play umožňujeme přehrávání, případný pozastavení přehrávání té smyčky. Tlačítkem once umožňujeme pouze jedno přehrání té smyčky, což se nám hodí v případě, že třeba máme nějakou prezentaci nebo vystoupení a máme třeba dlouhou smyčku a chceme ji elegantně skončit bez toho, abychom museli se vracet k tomu pedálu. No a potom tady máme velmi praktický footswitch undo, který ovládá i funkci RIDU a umožňuje vlastně odstranění poslední navrstvené vrstvy té smyčky v případě, že se nám třeba nepovedla, nebo se nám to hodí z aranžerského hlediska, tu smyčku tam samozřejmě potom můžeme, nebo tu vrstvu té smyčky tam potom můžeme v případě potřeby vrátit. Tak, zkusíme si nahrát nějakou smyčku, mačkám tudíž footswitch record a vrstvím první vrstvu. Tak, smyčka se nám přehrává, zkusím si tam nahrát nějakou další vrstvu. Teď se nám přehrávají obě vrstvy smyčky, tu druhou nahranou můžu v případě potřeby odmazat. No a výhodou toho, že ten delay je oddělený od toho looperu, je mimo jiné i to, že v podstatě každou další novou smyčku nebo solo můžu obohatit některým z delayových presetů a může to znít třeba takhle. V případě potřeby tu smyčku, kterou jsem odmazal, můžu zase vrátit zpátky. V případě, že vám nebude vyhovovat žádný tone print nebo preset v tom pedálu, můžete si zadarmo stáhnout speciální tone print editor, se kterým můžete pracovat v počítači a vyladit si svůj delay naprosto podle svých představ za možnosti přístupu k obrovskému množství zvukových parametrů a následně si to zase můžete sehrát do toho pedálu a používat dál. Jinak ten pedál můžeme zapojit do stereo a můžeme k němu připojit nějaký externí expression pedál, pokud bychom chtěli ovládat v reálném čase parametry
toho zpoždění. No a celkově to celé ovládání může značně zjednodušit propojení s MIDI.